Dobrý den, krásný zimní den, jak vidíte, si vypadá sníh. Na tečku. To je sníh. Takže se musíme zahálit, umíte to, že ano? No. No teď už nevím, co mám říkat. No. Takže tady máte mrz, natálka. Jako dobrý den, je krásný, zlesní, teplý den. Všude jako, že je jaro, rozkvetá to, vidíte to. A jako máme tady 85 stupňů Celsia. Jo. A je to prostě úplně dokonalé. Jak vidíte, jak se tady... Na to čubu. Jak vidíte, tak se tady jede nejrychlejší okres světa. Tak se tady jede nejrychlejší okruh světa. Dubňanský maraton. Tady pán bude asi ovšem první, jak víme. A jede se to taky, jakože jede si už taky auta, jo? A je to tu jako prostě docela teplé. Tady máme autobus. Ano, tam vidíte autobus. Jak je rozhovor s tím chlapem? Ty jsi až toho jako netosil. Tak počkej, stopneme to a natočíme nový. Pěthodinový, pětihodinový. No a natáč, natočte. Natočte, natáčej mě, jezdí tady. Další maraton. Dobrý den. To bude druhý. Dobrý den. Tak jezdí ve dvojicích. Dobrý den. Týden. Je dneska teplo nebo zima? No je teplo. Jo, tak jo. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou a pěkný den přejem. Ano, tak jakože jen, to bylo vše pro televizi. Počkejte, že tady jde Johnny English. A tady jako jede závodní. Jako naši školce. Aby snad jak 5 korun na to víte, takže pís na to. Ano, pís na to, pozor na to. Počkejte, ještě jde prďačka. Dávejte si velký jako, hojí. Jako cestovní popcorn, no. Tak ať mě přijde. To se má hlavně. To byl nějaký mladý borec. Že? Nějaký... Ještě to udělej. Představuji vám Michaela Jacksona. A ještě udělej to. Umírám. Ježiš, ten přední se rozhodl. Počkej. Za tím blondákem, pojď honem! Počkej, já jim patím. Skrytá kamera. Dobrý pán. Mladý pán, on mi tak dělat rozhovor, jak vidíte. Pro televizi šukná, umíte si okna. Pro televizi šukná, umíte si okna, natočila Karla Mrášková. Tečka, co je 0854101, ale nikdy se bál starám. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. Jestli vám běhá digitací. Ano, vy čekáte na autobus. Aha, jo. My taky odpočíváme tady. No. Ano, to je zlé, když sedíte doma.
krásné jezero.